nábřeží kapitána Jaroše. Příští zastávka Dlouhá třída. Městské republiky. Republiky. Přesto na metro. Příští zastávka Masarykovo nádraží.
Masarykovo nádraží. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka hlavní nádraží. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Husinecká. Oh, you said to put it down.